doma, to asi přijde, že nám hraje do karet, dnes to bude kabaret. Let's go, let's go, démoni už jdou, let's go, let's go, dnes to vyhrajou, let's go. Takže máme tu pro rozhovor trenéra AC Sparta Praha, Benio Semičího. Takže pane trenére, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak jak bych zhodnotil? Myslím si, že kdyby jsme proměnili ty šance, co jsme měli, tak ten zápas byl někde úplně jinde. Místo toho my tady propasneme asi snad 20 tutovek a pak ještě to zdramatizujeme na konci, kde prostě ty domáci mohli mít prostě bod z toho. Takže samozřejmě, že nejsem spokojený. Doufám, že dneska využili nevyužité šance a že v pátek proti Slavii prostě kluci budou mít lepší mužku. Samozřejmě, že i golmani chytali dobře, ale my jsme
páté minutě druhého poločasu bychom měli snad 6 tutovek, jo, takže tohle se musí proměnit. A když máte hřeši super, super kvalitní hráče. Z toho pohledu si myslím, že měli jsme využít hodně ty šance a pak by to bylo jednoduše a mě místo toho tak ještě se zkomplikovalo. Jako určitě domáci prostě kousali, snažili se, ale my jsme v obou poločasech si vytvořili za každý poločas nějakých 12-13 šancí, takže proto jsme museli prostě ten zápas úplně jiným výsledkem vyhrát a ne 4-3. Myslíte si, že ten vlastně dnešní konti zahozené šance nezapůsobilo na tým vlastně událost z minulého utkání? Samozřejmě to. My jsme jakoby hodně uvažovali nad tím, že bychom tenhle zápas neodehrali. Dokonce i ze svazu nám to nabídli. Domáci taky prostě nám nabídli, že bychom mohli to odložit, ale jako, co bychom udělali tím, že nebudeme hrát. Pořád bychom nad tím přemýšleli, pořád bychom zase jakoby spadli do nějakého takového, jak bych řekl, do takového nivou, kde nebudeme přemýšlet o futsale, ale spíš o jiných věcech. A plus nás čeká v pátek pravské derby, takže pak bychom měli 14 dnů skoro jakoby bez zápasu, nebo nějakých 12 dnů. Proto jsem zvolil radši, že odehrajeme dneska ten zápas, i když prostě jsme nebyli úplně takový optimální jakoby mentální formě, ale aspoň prostě kluci, aby si zaběhali a aby to bylo jakoby takový trošku silnější trénink a aby se trošku připravili i na ten další týden. Takže z toho pohledu určitě jsem neuvažoval ani jednu chvíli, že bychom ten zápas neodehrali. Jak složité je zapracovat takovou hvězdu jako Wildeho do týmu, který hraje českou soutěž vlastně proti takovému týmu, jako je Česká Lípa? Že... Není to problém, ty hráči jsou zvyklí prostě na tyhle věci. Oni pokud je ten hráč prvý, tak je zvyklý, jestli odehraje v Čechách, nebo jestli odehraje někde v Rusku, nebo v Azerbejdžánu, nebo v Rusku, prostě jakým státu, je od toho placena, musí odevzdat ten výkon. Takže samozřejmě, že ještě to není 100% výhled, protože od těch událostí v ruské lize, tak od té doby, co dostal informace, že klub prostě de facto zkrachoval a že nebudou mít vyplacené peníze a tak dále, tak prošlo nějaký 3 týdny neaktivní doby. Takže samozřejmě ještě prostě pořád honíme jeho kondičku a myslím si, že nějak v listopadu, do konce listopadu bude ten 100%. Já vám děkuji a gratuluji k vítězství. Děkuji. Máme domácího trenéra Karla Krudiše. Takže jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak zhodnotil bych ho tak, že tady byl hodně kvalitní tým, který držel balóny, hrál tu svou hru, co chtěl hrát, ale jsme se nezalekli. Sice jsme v prvním poločase dostali na 3-0 a pak jsme se schopili. Přestali jsme hrát bojácně, takže si myslím, že pak to mělo smysl ta hra, ale samozřejmě Sparta je silný tým a myslím si, že budou lepší a lepší. My musíme zapracovat na tom, aby jsme udrželi emoce vůči rozhodčím. Samozřejmě třetí gól, podíváme se na video, jak to vypadalo, jestli to byl faul, nebyl faul. Samozřejmě nechcem křivdit rozhodčímu, ale jsou to určitý věci, které ovlivňují zápas a je to škoda. Jak vlastně je složité připravit tým na takové hráče, jako je Wilde či Marcelo? Tak my jsme věděli, s čím Sparta přijede a jaký jsou sestavy silný a na to jsme se připravovali celý týden a myslím si, že jsme odehráli slušný zápas, prostě jsme se pak nezalekli, hráli jsme, napadali, takže jsme se jich úplně nelekli, samozřejmě ta kvalita je tam znát, obrovská, ale myslím si, že máme za sebou dva zápasy a ukázali jsme, že jsme připraveni dobře, potrápili jsme Slávy, potrápili jsme Spartu, tak jak jsme slibovali a za to jsem rád a klukům musím za to poděkovat. Odehráli jste dva zápasy, dva jste prohráli, příští když jedete do Třince, jak v tom zápase vlastně byste chtěli uspět? Příští zápas jedeme do Litoměřic, opravím vás, takže jedeme do Litoměřic, Litoměřice opět silný tým, takže my musíme teď konce dát dohromady, zkonsolidovat a připravit se na Litoměřice, opět Brazilci, takže zase těžký zápas obraný fáze, aby jsme byli 100% a potom v tom případě zase máme šanci na úspěch, ale jedeme ven, takže venku se nám hraje možná líp, bez fanoušků, ale uvidíme. Tak jo.